Milí přátelé, tady je Vítek a Mína ze Šťastných lidí CZ a také z Duhového trička CZ a toto video bude věnované barvení. A nebudeme barvit trička, ani nebudeme barvit dřevo, v tomto videu budeme barvit vlasy. Vítečku, barvil jsi někdy vlasy? No, barvil jsem si vlasy, ale když na to tak zpětně koukám, tak to byl spíš takový záchvat, kdy jsem se necítil dost jako in a tak jsem si obarvil vlasy na blond, nebo spíš tedy odbarvil vlasy na blond a výsledek byl takový, že jsem potom z toho měl takhle asi centimetr velký lupy, ale byl jsem tedy blondětý. A Míno, tebe se asi ptát ani nemusím, protože v dnešní době většina žen a dívek podléhá tomu trendu barvení vlasů a já za sebe mohu říct, že u mě je to takový radar, jestli ta žena a dívka podléhá trendu, anebo jestli klidně se přijímá taková, jaká je. Tak, já už jsem teda na hlavě měla taky všechny možné barvy, vlasy jsem si také pěkně zničila, jak říkal tady Vítek, a tentokrát my teda si budeme barvit vlasy, ale dodáme si vlasům vitamíny, protože půjdeme do přírody. Já si je teda barvit nebudu. Ne, Víteček, ne, ale pravděpodobně. Já ten pokus udělám, přátelé, my si dneska zkusíme obarvit vlasy duběnkama. Duběnky jsou takové kuličky, určitě jste to už někdy viděli, jsou na spodní straně listu dubu a proto se taky jmenují duběnky, že? Tak jdeme do lesa a jdeme se podívat, jestli nějaké najdeme. Tady jsou dvě takový, vidíte, ty už jsou starý. Tak přátelé, takhle bychom mohli chodit po lese asi hodně dlouho. Nejlepší bude, když si najdete nějaké místo, kde roste hodně dubu, ale co je úplně nejlepší, najít si nějaký hodně veliký, mohutný dub, pod kterým by bylo teda také hodně dubinek a nejlepší třeba někde u vody. A takový krásný dub my tady máme, takže sedáme na kola a frčíme ke Kozlovickému dubu. Tento krásný, mohutný strom, dub letní, který zde stojí v Krusičanech, nedaleko Týnce nad Sázovou, má, přátelé, už více než 300 let. Je opravdu krásný a mohutný. Dub je posvátná rostlina. Už staří Keltové měli dub jako posvátnou rostlinu. A jestli víte o keltských druidech, šamanech, léčitelích, tak ty právě odvozují svůj název právě od dubu, protože dubu se říkalo druír nebo něco takového, což jsou ty druidové právě. Dub, krásný posvátný strom. Ale tady je nějaká pěkná velká. Vidíš? Tak já ji rovnou ochutnám. Dobře. Tak sleduj. Trošku hořká. Ty duběnky jsou hořký, oni obsahují třísloviny, taniny a to je taková látka, kterou má skoro většina rostlin a mají kvůli okusu třeba nebo jako ochranu proti nějakým parazitům. Tak přátelé, jestli pak víte, co to taková duběnka je, sílu tady toho mohutného dubu využila i jedna drobná muška, která spolupracuje nebo možná trochu spíš parazituje na tom dubu a moucha, která se jmenuje žlabavka nebo žlabatka. Vítečku, jak se jmenuje ta moucha? Dubovka žlabatá. Ne, žlabatka dubová. Jmenuje se žlabatka dubová a to je moucha, která naklade larvy na spodní stranu toho listu a tam nějakým záhadným způsobem se začne vytvářet ta hmota, to plativo a tohle je v podstatě takový kokon, kterým ona si uchová ty své červíčky, ty mušky a ona je tam naklade někdy v květnu nebo v červnu, takže touhletou dobou teď je... Co je teď březen, no, tak to už je po roce, po zimě, tak to už je ten červíček vylíhlý a takovouhle dírkou ten červíček vyleze, nebo ta muška vyleze, on se tam vyvine, něco jako bourec morušový, v podstatě to je takové české hedvábí, vidíte, jak je to měkonké, no a žádný červ už tam není, takže on tou dírkou už vylezla, ta duběnka touhletou dobou už je taková trošku zkažená, ale to nevadí, my ji potřebujeme jenom kvůli tomu barvivu, takže my tady, hele, jak už to barví, my tady ty listy necháme, ty listy z toho odtrháme, nazbíráme si jenom ty duběnky a ty duběnky si vezmeme domů a uděláme si z toho krásné hnědé barvivo. Míno, a jak jsi to myslel s tím bourcem morušovým?
No, tak jsem si říkala, že to je v podstatě takový kokon, víš, jako ty bourci, jak jsou v tom hedvábí, že ten bourec si udělá takové hedvábí a do toho se schová a tam se potom z toho vylíhne ten motýl, tak mně přijde, že úplně stejným způsobem si takhle ty housenky, co si tam nakladou ty larvy, udějí si kokon z dubenky a pak se z toho vylíhne ta mucha a ty dubenky tady zůstanou. My ty třísloviny nebo to barvivo, to, ty pigmenty, které z toho chceme dostat, by se mohli třeba získat tím, že uškrábeme tady ten krásný strom, protože právě v kůře stromu ty taniny, ty třísloviny, právě tam jsou, aby třeba neukusovaly srnečky ty stromy, tak tam jsou ty třísloviny a oni je chrání. Je to třeba i na vrbách, když jsme točili video o vrbě, tak ta vrba má taky velký obsah těch tříslovin. No, takže my nebudeme škubat stromy, si pozbíráme jenom tyhle ty staré duběnky, které už ty mouchy nepotřebují a tady nám hní, takže nám udělají aspoň užitek. Podívejte, přátelé, jak to barví. To stačí jenom trošičku, když to pomáčkáte, jak z toho roste úplně hnědá tekutina. Víte, člověk říká, že už jsou zkažené, ale to mě vůbec nevadí, protože já bych nechtěla stejně ničit těm žlabavkám nebo žlabatkám ty domečky, takže mě asi seberu jenom ty kokony, které oni už tady odházeli, protože normálně oni jsou nahoře na listech, na dubech rostou a jakmile oni ty můry se vylíhnou z toho, nebo ten hmyz se z toho vylíhne ty mouchy, tak oni to potom už vyhodějí a popadá to dolů a my si to pozbíráme. Tak, já mám 6 duběnek. Míno, kolik jich potřebujem? No, potřebujem, přátelé, aspoň takových 20 deka. Tak já nevím, Vítečku, tohle vypadá tak na 10 deka. Takže buď budeme chodit ještě chvíli tady, a nebo se budeme projít do lesa a budeme sbírat ještě po cestě. Koukněte, přátelé, mega úlovek, podívejte se na to. Hele, Vítečku, 1, 2, 3, 4, 5, 6 kousků hned vedle sebe a tady další 7 kousků. Tak přátelé, my už máme skoro plnou tašku, teda plnou tašku, plnou tašku na dně už máme. Podívejte se, to se nám během chvilky podařilo nazbírat. Já jsem si dřív myslela jako dítě, že najít takovouhle kuličku na listě, že to je raritka, že se vám to podaří, tak možná jednou za 1000 let, ale nám se během chvilky podařilo nazbírat takových dobrých 20 deka. Takže to nám asi bude stačit. My si duběnky vezmeme domů a tam si ukážeme, jak si s tím teda nabarvíme vlasy. Takže duběnky my máme doma, nejsou moc krásné, ale to nám nevadí. Oni už přece jenom tam leželi nějaký pátek na té zemi, než jsme si je našli. A jíst je nebudeme a vlastně to bude jedno. Hlavně, že z toho vyrobíme nějaké vitaminy a to barvivo, o které nám jde. No a teď je, přátelé, otázka, co s nimi, že? A klasicky ty duběnky se uvaří a udělá se z nich odvar a oni doporučují opláchnout si tím odvarem vlasy. Ale to si myslím, že by asi nemělo příliš velký efekt. Takže já budu postupovat tak, jako když si koupíte klasickou barvu chemickou v obchodě, kdy to má nějaké pasty, rozmícháte si to s vodou, takové bahínko si naplácáte na vlasy, nebo pokud znáte přírodní barvivo henu, to jsou takové lístečky rostliny úplně rozmělněné na prášek, který si doma smícháte s horkou vodou a to bahínko si potom naplácáte na vlasy, dáte si na to igelit, ručník a pak si jim chodíte doma třeba hodinu, 2, 3 nebo třeba celý den. Takže zkusíme duběnky rozmixovat v mixéru na prach. Tak a teď duběnky zalijeme horkou vodou. No pane, podívejte se, jak už to pouští barvu. Vody dáme nejdřív jenom málo, protože budeme si na hlavu nanášet takovou kašičku, tak aby jsme to z vodou nepřehnali. Krása. Tak z dubínek jsme si vyrobili parádní kašičku a teď půjdeme do koupelny a naplácáme si to na hlavu. Tak milí přátelé, jdeme na to! We'll be right back.
namalováno a můžu jít i s turbanem do práce. Naštěstí pracuji z domova, takže mě tady nikdo neuvidí. Jenom Víteček, ale ten to nikomu nepoví. Takže zatím, necháme to na hlavě asi tak 4 hodinky a uvidíme se. Vítečku, zvu tě na svačinku. Česlá vajíčka od našich slepiček. Míno, co to máš na sobě? Mám pocit, že jsi konvertovala k nějakému legračnímu náboženství. Tak milí přátelé, turbán už mám na hlavě asi tak 3-4 hodiny a už mě to trošku studí a trošku hřeje, takže nejvyšší čas si ten turbán sundat a podívat se, jaké kouzlo nám dubinky na hlavě vytvořily. Výborně. Tak přátelé, pokus máme za sebou a je tady vyhodnocení. Takže Vítečku, co mi říkáš? Nino, vypadáš skvěle, jako vždycky. Víteček se drbe na fousech, kuká na mě nevěřícně. Ale tebe asi zajímá můj názor na tvoje vlasy. No jistě. Takže... No, musím říct, že jsem od toho mnoho nečekal. A musím tedy říct, že jsem ani mnoho nedostal. Jo? Nicméně, musím přiznat, že tu a tam je takový slabý hnědý nádech. Ono to bude fungovat. Například teďko už máš úplně hnědej v obličeji jak hovno. Takže nedá se říct, že by to vůbec nefungovalo. Fakt jsou tam takový... Tu a tam nějaký ten pramínek má takový lehký hnědý nádech. Já bych řekla, že nám takže... mi tam falírovalo asi nejvíc to nanášení. Vítečku, to nejde. Ne? Hele, ta voda z toho je krásná, jo, ale když si to tam naplácám, podívej se, jo, ta voda mi všude teče a ty dubinky na té hlavě prostě nedrží. Miláčku, víš co, rozmixuj si to, ať je to jemný prášíček, úplně pastička. A právě protože to nebylo kompaktní a ta barva spadla tady a všude po koupelně, takže co zůstalo asi na hlavě, tak tam bude asi ten náznak. A já bych tuto technologii rozhodně nezatracoval. Už jsem rozjel nový projekt. A to sice vylepšenou barvu na vlasy, jo. Protože tady se ukazuje, že tomu chybí dvě věci. Jedna věc je, že to nebylo jemně rozemleté, takže je potřeba to pořádně rozdrtit, tohleto úplně doslova na prach. To je jedna věc. A druhá věc, vyčetl jsem, že dříve do toho dávali železnou rez, takže jsem tady sesbíral nějaké rezavé plechy, naházel jsem to do toho a již tady testuji druhý vzorek. Já myslím, že tento pokus se nám vydařil výborně, protože minimálně jsme se projeli na čerstvém vzduchu, že prošli jsme se po přírodě, seznámili jsme se s dubem, s dubinkami a nezničili jsme si vlasy chemií a když jsme si nedodali barvivo, tak alespoň vitamíny, protože dub je velice zdravý. Ano, a také jsme něco udělali pro sebe, protože jsme to dělali spolu. Jo. Tak přátelé, doufáme, že jsme vás tímto videem trošičku inspirovali třeba k vašim vlastním pokusům. A kdyby byl mezi vámi nějaký třeba kadeřník nebo výrobce kosmetiky, tak by nám mohl poradit, jak teda z těch dubinek vyrobit takovou pastu, aby se nám to pěkně do těch vlasů prolnulo a příště třeba bude ten pokus ještě lepší. A jak tak koukám, tady máš takový hnědej nános, takže možná by to šlo použít jako samoopalovací krém. Teďko na jaře rozhodně bych to doporučil. Takže příští video koupeme se v dubinkách. Přátelé, mějte se krásně, užívejte si jaro a zase bude další video o přírodě. Mějte se hezky. Ahoj. Ahoj.